úplně vyhaslý oči, ruce se mě kroutily do nějakých dráků, já jsem se do sebe díval do zrcadla, vůbec jsem se nepoznával, říkám, co to je, pro boha, kdo to je, tohleto. Že to bylo tak extrémní, jako jestli fakt by mě zavřeli do blázince nebo něco, přitom já jsem věděla, že nejsem blázen. Jo, tak mnohokrát jsem si říkala, že už jsem magor. Pak ze mě jednu chvíli úplně vycházel takový kouř, úplně takový záhrobní jako zápach. No to už jsem říkal, no to je úplně konec, co mám dělat? Jako? Ten had mě vystřelil přímo nad temeno hlavy, kdy se spustila neuvěřitelná síla, která mě začala ovládat a řídit a já jsem s tím nemohla vůbec nic dělat. Chodil jsem za tím a nevěřil jsem, že dokážu vidět bez těch očí. Tam. A začal jsem úplně všechno vědět o všech lidech, o všech, co se stane, co se stalo, co bude. Když jsem zvednul hlavu a viděl jsem hvězdy, tak jsem měl pocit, že to jsem já. Kdybych v té chvíli asi měla příležitost se zabít, tak bych to asi nějakým způsobem udělala. V mžiku jsem se slila potem a byla jsem všude a nikde. Ten koncept psychospirituální krize se vynořil z naší práce s psychedelickými látkami a potom později s holotropním dýcháním, kde je možný vyvolat velice silný stavy, mimořádný stavy vědomí bez farmak. A tam jsme viděli, že lidi prožívali velice dramatické zážitky z hlubokého nevědomí, které normálně v psychiatrii se považují za projevy duševní choroby, za projevy psychózy. A my jsme viděli, že když necháme tyhle ty stavy pokračovat, že vlastně mají terapeutické účinky, že jsou pokusem toho organismu se zbavit nějakých silných traumatických zážitků. Proč ta krize byla nazvaná psychospirituální, nebo proč Lukov o ní mluví třeba jako o mystické zkušenosti? A já si myslím, že to vykazuje znaky mystického zážitku nebo mystické cesty. Že tam je jako ta exaltovaná nálada nebo pocit získání nových poznatků, vědomostí, znalostí. Je to obrovská příležitost a proto, aby se spiritualita vrátila do té industriální civilizace. Že? V čem shledávám jako potřebu vzdělávání pro psychologii a psychiatry, je to, že vlastně my sledujeme v posledních letech nárůst té diagnostiky psychospirituální krize. Vždycky jsou tu lidi, kteří mohou pomoci. A to si myslím, že je potřeba čím dál více, aby si toho ve všichni byli vědomi. A člověk tomu nemusí být sám.